V Horní Bříze na Plzeňsku roste solární elektrárna s 5. největším bateriovým úložištěm u nás. A to na místě, kde stávala jedna z největších továren na dlaždice, obklady a další stavební keramiku v Evropě. Dlaždice a obklady z Horní Břízy znala celá Evropa, jenže po roce 2000 zdejší areál osiřel a chátral. Vzpomínám, protože tady bylo živo, víte, tady dělalo přes 1000 lidí ze široka daleko, okolo těch obcí, jezdili sem pravidelný autobusový spoje. Novou tvář dal místu až soukromý investor. Zboural nevyužité objekty a místo nich na ploše 3,5 hektaru vystavěl sluneční elektrárnu. Tady je to v uzavřeném areálu, není to od nikud vidět, nikomu to nemůže vadit a ještě je to využitý prostor. Ten směr na těch brownfieldech je, řeknu, takový trendem. Dokonce je podporován modernizačním fondem, takže jsou na to i přiměřené dotace. Součástí elektrárny je i jedno z největších bateriových úložišť v Česku, které dokáže přebytečnou energii uložit a využít v případě potřeby. Je tady instalováno 3,7 MW výkonu ve fotovoltaice a nově teďka 6 MWh bateriové úložiště, které bude sloužit i na vyrovnávání frekvencí v síti. Právě transport zásobníků s bateriemi byl na celém projektu nejnáročnější. Kontejnery musel přes budovu bývalé trafostanice přenést 500-tunový jeřáb, který běžně přepravuje třeba mostní konstrukce. Každý zásobník váží více než 30 tun a jeřábníkům trvá zhruba 10 minut, než ho dostanou přes budovu. Nějaká zkušenost tam být musí, ale prostě koukat, do ničeho nevrazit a usadit to, co je nejpřesnějc. Vyrobená energie půjde do distribuční sítě. Petra Staňová, Televize Nova.